Paulus Hector Mair, dýky, sestava 2, prvé válka. Na počítání. Jedna. Dva. Varianta 2. Pojedeme to na počítání, jo? Jedna. Dva. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. V Mairově originálu je to zakončení pákou na ruku. U té první varianty jsem si dovolil to maličko jako pozměnit a aktualizovat a místo páky tam zapojit body a řezy. Děkujeme.